Máte rádi víno, pálavu a rádi relaxujete? Něco pro vás mám. Apartmán v provedení 3KK, který je postaven přímo nad zrekonstruovaným klenutým sklepem, který jen čeká na to, až si v něm dáte sklenku vína s přáteli. V bytě naleznete vinylové podlahy, dřevěná okna, 2 pokoje, klimatizaci a prostornou koupelnu. Venku nalezneme terasu, kde se vám naskýtají výhledy přímo na pálavu, nechybí na ní grill a pergola. Dole se nachází prostorný vinný sklípek, který prošel celkovou revitalizací. Líbilo se vám to? Tak se mi ozvěte.